večer bude skvělý, když se ptáš. A je náš. Ahoj všem, znovu vás zdravím. Route 6, to je náš plán, tak se těším. Kolej 7, kapela Bordo zahraje. Frontman Pavel Frito červený, to paráda je. Milan Klobouk, Laup, na kytarou nám hraje. Stěnek Adam na bicí, to skvělá zpráva je. Leda Laup, s akordeonem, to slyšet je radost. Michal Jelínek na basu, o toho nemám starost. Stěnek Adam starší, hraje na hoboj. Tak to je kapela Bordo, čeká nás okrokový konvoj. Hlavní program v 9 večer začíná. Takže pozor, ať to nikdo nesmešká. Je to a potom už jen DJ Yeti. Já hraje vám klasik, oldies, rock, punkový music box. Tak sobotu večer pojďme na to, let's go, let's go. Styl Yeti music box je na sobotu večer. Pojďme na to, let's go, let's go. Sedme, kapela Bordo zahraje. Frontman Pavel Frito červený, to paráda je. Milan Klobouk, Laup, na kytarou nám hraje. Stěnek Adam na bicí, to skvělá zpráva. Já Leda Laup, s akordeonem, to slyšet je radost. Michal Jelínek na basu, o toho nemám starost. Stěnek Adam starší hraje na hoboj. Tak to je kapela Bordo, čeká nás pokrokový konvoj. Hlavní program v 9 večer začíná. Takže pozor, ať to nikdo nesmešká. Je to nikdo nesmešká. Je to všem jasný a je na oboj. Tak to je kapela Bordo, čeká nás folkrokový konvoj. Hlavní program v 9 večer začíná. Takže pozor, ať to nikdo nesmešká. Je to všem jasný. A potom už jen DJ Yeti zahraje vám classic oldies rock, punkový music box. Tak v sobotu večer pojďme na to, let's go, let's go.